Konečně jsem střela to video, to je skvělý. No, jsem už fakt jako unavený, ale mám hlad. Jsou sice 2 hodiny, ale řeknu Ríšovi, jestli nechci někam jít. Zase spí, no. Hej Ríšo! No, co je? Hele, chceš jít někam do restaurace, do nějaký třeba, jsem slyšel, že se tu otevřela nějaká nová? Five Nights at Freddy's, ne. Nějaká u Freddyho, nějak tak to je. Pizza u Freddyho, myslím, nějak tak to nevím už, jak to je. Tak Já jako, zaplnil jestli domácí úkol ze školy. Kámoš, jak jsou prázdniny, nemáš čas, kámo. Já ho taky nemám. Tak víš, jak to je se mnou. No, dobré. Dobrý. No tak pojď, hele. No, Jo. jako... No... Zhasnem a půjdem, hele. Tak, jdem. Jsi nějakou sváču ještě? Než půjdem? Ček, tam se najíme. To To výtah. Tohle je fakt hustý, že to je hned tady a že tam není žádná chodba. Tak jo, tak jdem. Hele, jako... Jo, to je ten barák. To je ten barák, co už mám zamluvený. Dívej na to. Nebudu kupovat, já vím, já už jsem ho věděl, ale... Dívej dovnitř, kámo. Já jsem to tam viděl, já už jsem tam byl na prohlídce, pojď. Jo, tak... Už je to obrý. No. A i ty dva vedle se prodávají, když to bychom to někde mohli koupit, co to na to. No. Hele, dívej na to auto. To je pěkný. Pěkně No. hustý. Tak. No, dobrý. Jsme, kámo, dívej na tu hlavu. Krosto. Oh my god, dívej kamery. Hej, nej to ten novej, co se tady dostavil? Ty A kráso. neřeš to, pojď. Byla to jo. hustě. Ty nemají světlo, by měli přidat. Kámo, co Kámo. roboti úplně. A ne, zdá se mi to, nebo se hýbají. To je hustý, kámo. A co má ještě kapky? Kámo, to creepy, já se docela bojím, tyjo. Doufám, že se to nepohne. Nedivím se. Tak dívej, to No. jsou to prostě roboti. Tak jo. Tak si sednem, pojď. Ale jako už by měla přijít jako nějaká obsluha, to je jako... No, jako, je to takové divné. Jako jo, nikdo tu Tady. není, se mi zdá. Jako, kam asi se máme objednat, nebo tak. Tak dobrý, já jednu bych- sírovou, prosím. Ještě taky bych chtěl jednu sýrovou a jednu ještě šunka sýr a to asi vše. Co to bude připravit do kuchyně, nebo já nevím, kámo. Asi jo. Fakt? Tyjo, to umí otevřít ty dveře, Ano. kámo. A dívej, To tam je. je, Kámo, No, tak to je je hustý. to obří. Kámo, to je fakt hustý. Co? Ty pití, ne? Jako, když je jídlo, tak Aha, ještě pití. tak asi já, tak já bych si dala asi jednu kolu. Děkuju moc. Jo, já taky jednou. Kolo bych si dala, děkuju. Kámo, to je kůlek něco. Kámo, tak to je. Děkuju. Tak kámo. Ty sliny, to je dobré. Kámo, mňam, bylo to dobré, ta sýr. Ten sýr a děkuju, ještě pití. Kámo, mňam. Ty jo. Fakt, Jo, to je dobrý. že jo. kámo. Ty, oni se vrátili na místo. Kámo, tak to Fakt je je dobrá. technologie. Ty A ten vogo. králík se mi hodně líbí. Jo no, a i ten medvěd. Kámo, tomuhle rozumí můj teďka, kámo. No. A to je pěkný, no. A to bylo dobrý. No já už to asi taky půjdu vyhodit. Počkej, jo, já se kouknu, teď je ještě jeden, ale... A jo? Ty krása. Kámo, to vypadá to hustě, kámo. Ale to je takový creepy, no.
Pirát, jakoby. To je Co tam má? liška. Dvě, tam jsou všude pití rozházané a No, tak já tam hodím taky, kámo. no, Takže to tam je. To je Tak krásné. asi půjdeme, ale počkat, já jsem tady, nevím, jestli se mi to zdálo. Jo, počkej. Kámo, protože, počkat. Kámo, jo, protože hledají 2 zaměstnance. Kde? Je tam. Doritosky! No. Hej, pojď sem, dělej, už nezdržuj. No kámo, protože hledají 2 zaměstnance a je tu i číslo budovy, kam máme jít. Jo. Kámo, tak zkusíme to, ne? Jako, Můžeme to zkusit, nevím. jako asi to jenom budeme hlídat nic víc, kámo, však se tady No. všechno děje. A kámo, prší. Ach jo, tak hele. No, Takže tak nechceš to přečkat, dokud nepřestane. no tak jo, tak hele, já počkám venku, teda vevnitř. A tady ještě nějaká sala, tam nemáme chodit, takže... Kámo, tak ty jo, ale to fakt hustý, hej. Já se kouknu ještě na záchod, jak to tu vypadá, počkej. OK. To je docela v pohodě. Dva země. Krasa. No, teď by tam někdo seděl, jo, radši to neotvírej. A teď, když tu nikdo není, když to je nový. Já jsem bych čekal, že to bude nával lidí. No, já jsem si že to Hele, rekonstruovali. Hele, už to podá. jdeme. A kde to má být? Není to ta nová budova náhodou? Kámo, tahle budova? Hej, tak pojď. Jdem tam, hej. Hej, kážete spatu. Když jsem byl malý, já jsem tady měl chodil na bus, kámo, do školy. Ty jo, no, Pomínky. Krasu, to je velké. Dívej na ty to. jo. Počkej, není to ta... Dobrý den, my jdeme Dobrý na den. práci. Na Hlídače. jakou práci? Nočního pizzerie u Hlídače, Freddyho. pizzeria Freddyho. Jo, tady. Ne, tady přes ulici. Jo, jasně, jo, tak to musíte nahoru a tam byste měl, tam by měla být. Jo, dobře. Dobře. Kámo, to je Jo, úplně divný. naschledanou. Naschle. Naschle, hej, dívej. Kámo, ty kraso, hele. Ukaž. Dívej, tady jsou samý bloky. Kam? A ti je tady Bedný kamera kam. ještě tady? Hej, Kamery. To je fakt hustý. Kam, a dívej, ještě alarmový systém, úplně hustý, pojď. Krasa. Jo, to To jsou budova. nějaký servery. Oh, Já se tady máme čekat, co? Dívej, ty máme čekat. Asi jo. Někdo je? Vidíš tam někdo je? A jo. Podle mě už tam máme jít. Další. Je, dobrý den. Dobrý den. Takže vy jste tady na tu práci u Freddyho? Jo. Já bych Jasně, chtěl to hlídat. Musím se zeptat, jaký je plat? Počkat, já to tady najdu u Freddyho. Jo, $1000 týdně. Tolik? No. Pro Kámo. jednoho. A to ještě lepší. OK, berem hnedka. No. Já můžu koupit nové Tak jo, Jordany. tady bych si koupil něco lepší. Tady podepište papíry. Dobře. Dobře. Tak Já ještě jim zavolám, že... No, já jim pak zavolám. jo. Hotovo. Jo, a ještě dějou se tam takový paranormální aktivity, ale to je jenom přes noc, ale nemusíte se ničeho bát. My tam bereme přes noc. No, já vím. Tak to je... Jo, jinak směna je od 12 večer do 6 do rána. Jo, tu 6 hodin v pohodě. Já přijde od někoho toho znám, tohoto borce. Fakt, odkud? To je jedno. No dobrý. Tak nějaké rady, typy, triky máte? Hlavně hlídejte. Jo, třeba jak se jmenují ty roboti, co tam obsluhují? Takže tady ten, který tady vidíte, to je Freddy. Klišákem. Nožky. Tam je taková, počkat, já musím vyhrabat někde, tady bych měl mít to. Jo, s takovýhlem cupcakem. To je chicken. OK. Chicken? Chica, ne chicken, to je něco jiného. No, pak jsou tam ještě 2, ale ty, to takový nový. Aha, dobře. Dobře.
Tak Tím jo. jsme. A... No, tak jo, já jsem rád, že jsme se nějak dohodli. A... Ještě vlastně jméno, jaký je vlastně jméno? Jo, Mety 1. Metien. A vy? Ríša Pospíšil. OK, dobře. Tak. Máme a měli byste tam už zítra pracovat. OK, Jo, hej, tak jo. můžu se jenom zeptat, hej, můžu se konečně na ty dokumenty, mě tam přijde něco divného. Ne, to ne. No, dobře, no. No, dobře, tak jo. Pojď, Jo, a Už- klíče, počkejte, klíče. tak Jo, a ještě klíče, jo? jo, dobře, Jo. dobře. Tak já vám je tady hoďte. dám. Jo, Tady. dobře. Tak jo, děkuji moc. No, Tak děkuji. jo, počkej, ano. A už dneska Jo, tam to máme nastupovat, nebo zítra až? Zítra. Dobře, tak jo. Dobře, Tak jo, naschle. nashledanou. Na sklanou. Kámo, ten Nimbus 3000. Kámo, tak já odemknu. Je. Jsme tady. Krása. Jako docela vypadá to tady zajímavě. Pak to je jako Nejsi kolem zastar- toho počítače? Ne, kámo, radši se tam nekoukej. Ani nevíš heslo. No jako jo, ale tak vypadá. Stojí na svých místech. No, dobré, tak v pohodě, ani se nespí vyplný. Kámo. Kámo, tak. Já jsem zapomněla na ten monitor kamery, co mám. No. Jako, radši bych nezavíral, hele, necháme to radši tak. Nic se neděje, sednu. No dobrý, jo, já Mám si jsem kamery. tady to. Jo. Teď zatím zkusím prohledat ty dokumenty. A já se budu dívat na kamery, počkej, musím najít Dobře. správnou na ty animatroniky. To nejde Tak co, sleduješ to? Jo, ještě hledám jenom tu z animatroniky. 5 to není, 6 taky ne. Jo, jsou to zajímavé místnosti. Oh. Mluví se pohl a kouká do kamery. Je někde úplně nějaké divné místnosti. Co to je? Kámo, co to je? On se kouká Jak? prostě do kamery. A nevím, on se kouká do kamery. Počkej, já se kouknu na další kamery. 8 je v pohodě. 5 taky. Dobrý, už tam není. 5. On se kouká do kamery. Zase. A vedle, on se dívá do takové tady na zdi, se díváme na takové, no to je jedno, ale vidím aspoň. Kámo, to je. Oh, čeka, jde do kuchyně. Já vidím Čiku. Kámo, co to je? To není normální. No. Nemají, Co to děje? nemají náhodou být vypnutí, já se teď... What the fuck? Pomoc. Kámo, ne. No, z kamery. Co se je? Dej. Ká? Sakra. Hej, já bych radši zavřel, kámo. Kámo, on se kouká. Jak? Kámo, ty dveře jsou celé, to se nemůže snad nic stát. 10 v pohodě. Čeká pořád v kuchyni, kámo. Na záchodech není nikdo. No, Boxy. ukáž, kouknu na kameru. 5 to je. A jo. Kámo, toto není v pohodě. Hej, zatím si mě nevšim. Kámo. On to ničí. Kámo, Freddy, dej mi co. Já nic nevidím, kámo. Pomoc. Počkej, já si vytáhnu torčku. Kámo. Co se stalo? Sakra. Oni se pojďte. Kámo, oni jsou tady dveře. Oni jsou... Dělej, kámo. Kámo,
úplně rozbil, kámo. Snad se nic nestane. Kámo, co se děje? Slyším oheň. Kámo, on hoří. Počkat, já sekundu na kameru, jestli funguje ještě. Kámo, on hoří celé rovnou, on se to rozhořel. Pozor. Hej, čeká. Dělej, já to západu. Jsem měl. Kde? Já slyším jakoby... Kámo, Jo, nemůžem boží. tady je asi unikavý východ. Dělej, musíme to nějak rozbít. Podělej, pomož mi. Yes. Kámo, musíme to risknout. Jdeš první. Dělej. No, děkuju. Nemáš zač. Tě srčím. Pojď. Kámo, jsi se zachytil ještě, že tak. Tam je nějaká šachta. Ještě tu. Kámo, dívejte, pozor, elektřina. Jako na dění nic nemůžu udělat, když tam nebude voda. Kde to jsme, kámo? Kamera? Tady to funguje.